lidi, jsem tu při dalším videu. Já nevím, možná při tím předchozím videu, já nevím. Asi jsem tam, když jsem si to přehrával, tak jsem tam asi nešel moc slyšet, takže se, když tak moc omlouvám, že tam asi nejdu slyšet, takže to je taky takový kratoučký malý informační video a to, no, tak tohle je takový malý, no, jenom že prostě možná teďka budu v tom videu trochu řevat, ale já jenom, pardon, chci, abyste mě slyšeli, takže asi budu trochu řvat. No tak jenom pokud nepůjde slyšet ani tohle video, tak já nevím, tak budu asi trochu nasrané, protože pokud ty videa nepůjdou slyšet, nebo aspoň tady to a to předtím, tak se fakt asi normálně poseru. Jo, lítají mi tady úplně vlasy, teď to možná nejde vidět, ale vlasy vzlítněte, nekecám. No takže to je malý informační video, to je ještě kratší než to předtím. Takže já jenom, pokud nejde slyšet zvuk, tak mi to když tak napište do komentářů a já ty vole, už neumím ani mluvit, tak já při příštím videu budu víc řvát. Nazdar!